Zdravím vás u dalšího videa, které bude navazovat na video o Jirkovi Robešovi. Slíbil jsem vám, že vám tady představím některé lidi, kteří měli doživotí a rozhodli se nečekat, až umřou přirozenou smrtí, nečekat ve vězení mnoho let, neprožívat tam ty nesmysly, které se tam prožívají. Dostával jsem od vás mnoho dotazů na to, jestli všichni doživotní vězni jsou takoví bojovníci, jestli jsou tak odolní, jestli se tak drží života, jestli čekají těch 20 let, 30 let na to, aby byli propuštěni. Takže jsem se rozhodl, že pár takových příkladů, které ukazují, že lidi dokáží prostě ze světa odejít, protože se rozhodli, že nechtějí dál žít. Jirka Robeš byl teď naposledy, takže jsem se rozhodl natočit další video, které bude o lesním vrahovi, o Viktorovi Kalivodovi. Viktor Kalivoda je jméno, které mnoho lidí zase znát nebude, ale když se řekne lesní vrah, tak si to každý vybaví, protože v té době novináři udělali tomhle případu taky velikou propagaci, hodně se o tom psalo, mluvilo. Chtěl bych říct, že Viktor Kalivoda je člověk, nebo vlastně dneska byl člověk, který pocházel z takzvané dobré rodiny. Maminka byla zubařka, tatínek byl vysoce postavený voják v struktuře NATO, takže on jako studoval vysoké školy, žádnou teda nedostudoval, ale snažil se. Také hodně lidí ho budete znát z soutěže, kdy na Nově, myslím, to běželo, chcete být milionářem, tak on v této soutěži uspěl, vyhrál tam, myslím, 320 tisíc korun, což se bralo jako, že to nemůže být úplný hlupák. Takže tyto věci jsou všechny zase lehce dohledatelné na Google. De facto všechno, o čem se tady mluví, se dá někde najít, se dá někde prostě přečíst, vyčíst. Ale já bych samozřejmě závěrem nebo celkově o tomto případu chtěl mluvit proto, že jsem se s Kalivodou osobně párkrát setkal, měl jsem možnost prostě něco si říct, takže řeknu vám prostě svůj pocit a to, co si o tom sám myslím. Ještě se vrátíme k tomu, co se vlastně odehrálo. Jestli se nepletu, tak šlo o rok 2005, kdy v roce 2005 Viktor Kalivoda vešel do nějakého lesa, tam zastřelil dva lidi, myslím, že to byl manželský pár, starší lidé, které zastřelil v lese někde v Brno, venkov, někde v okolí Brna. A potom někde u Kladna zastřelil jednoho člověka, nějakého podnikatele. A stopy vedly k tomu Kalivodovi docela jednoznačný, docela rychlý. A tam šlo o to, že on to udělal někdy, myslím, 13. až 16. a už 20. byl zatčen. Jo, takovou to mělo posloupnost, že během pár dnů tady samozřejmě policie zasluhuje vyloženě pochvalu, policie pracovala perfektně, to musíme jako uznat. Zase pravda je, že ten vyšetřovatel o tom potom mluvil a říkal, že měl z toho pocit, že Kalivoda se chtěl nechat zatknout co nejrychleji, že nezahlazoval žádný stopy, že se nesnažil nějak maskovat, že se nesnažil prostě to udělat nějak chytřeji, protože tam šlo o to, že Kalivoda dokonce pracoval u policie jeden čas, jo? On dělal různé věci, a takže by možná i měl vědět, jak na to. Ale policie prostě vytipovala člověka, který by to mohl být. Zeptáte-li se jak, tak je to jednoduché. Svědci mluvili o tom, že na místě činu viděli modrý Opel a samozřejmě každý, kdo má zbraň legálně drženou, no tak tato zbraň je lehce dohledatelná. To si zase najděte, ten systém, jak je jednoduchý. A dál svědci mluvili o tom, že viděli mladého muže, který v houbařské sezóně jde do lesa a nemá košík.
Takže to byla další taková indicie. Já tady to trošinku odlehčím a jenom řeknu, že chodím na houby a opravdu chodím taky bez košíku. Většinou mám někde nějakou tašku strčenou v kapse a když pak něco najdu, tak to ty tašky tady dám. Takže taky jsem bez košíku, tak doufám, že nebudu v podezření, až mě někde někdo uvidí, jak v lese se procházím. Takže nechci si z toho tu legraci dělat, ale víte, už mě znáte, že si dělám legraci úplně ze všeho, protože právě ten humor a ten smích a i ten morbidní humor, ten nás drží při životě. Vraťme se k Viktorovi Kalivodovi, kdy tento člověk, jasně, v depresích, problematický typ, studoval na vysokých školách, kde ti jeho spolužáci říkali, že to byl chytrý člověk, že byl schopný, ale že se nedokázal se prý nikdy usmát. Jo. Tomu já prostě nevěřím, že se někdo nikdy neusměje. Oni říkali, že byl introvert, to znamená, že sám pohroužený do sebe, s nikým se nebavil, neměl o nic zájem. Je to zvláštní, jo. Tak je dobře, potuloval se po Praze, dobře, to všechno beru. Já teda vím to, že Kalivoda je prostě zbabělec. Jako já vím zase přidoví, že tady mluvím o někom, kdo už nežije a že je o mrtvých jenom dobře, tak to já si vůbec nemyslím. Já říkám to, co si prostě skutečně myslím a on byl zbabělec. Jednoznačně z mého pohledu člověk, který mi tam vykládá, že původně nějaký výhry v televizi, si koupil Glocka, nakoupil si náboje, pak že měl problémy, takže že se rozhodl, že půjde do metra na C-čko někam, kde bude největší dav lidí a že si počká, až oni tam budou nastupovat všichni a až se to zavře a on pojede v tom posledním vagónu, takže tam bude prostě řádit, jo, a že teda jich vezme co nejvíc sebou a takovýhle řeči. Takže to jsou tihleti zoufalci, který to nakonec teda zaplať pámu, to neudělal, protože se toho zalek, bál se, prostě bál se. A protože to byl zbabilec a bál se, no tak udělal to, že teda šel do lesa a čekal tam na houbaře a když šli houbaři, no tak je střelil teda dvakrát každýho, že jo, tak aby opravdu zblízka a tak, no prostě něco hnusného. Je to smutný, ale takhle se to odehrálo. Kalivodu za 4 dny potom, co to udělal, tak ho zatkli, on se narodil ve Slaném 11. září, takže potom tady přicházely takové ty všelijaké spiklenské teorie a Bůh ví co všechno, že 11. září a 11. září v USA, a že to má spojitost a že ten člověk je tím datumem poznamenaný a že byl předurčený k tomu, aby udělal něco takového, tak jsou, promiňte, takový hloupý a hloupý žvásty. Jo, na to snad nikdo nevěříte a myslím, že nemá cenu o tom ani moc dál mluvit. Jasný je to, že Viktora Kalivodu policie vytipovala podle auta, podle popisu a hlavně podle legálně držené zbraně, kterou prostě on měl jako ve svém vlastnictví. Takže říkám znova, policii chválím, ale nebylo to nic o Sherlockovi Holmesovi, jo. Bylo to prostě jednoduchá rutinní práce, prostě přijdeme, podíváme se na auto, podíváme se na zbraň, máme tam v obou případech, co se stalo, stejná zbraň, to je strašně jednoduchý, najdou se střely, najdou se nábojnice, všechny tyto komponenty na sobě zanechávají nějaké stopy, lehce se to porovná a zjistí se, o jakou šlo zbraň a lehce se všechno dohledá. Takže říkám znova, najděte si, dohledejte, jakým způsobem se to dělá. Je to opravdu jednoduché. Takže myslím, že 20. přišli pro Viktora Kalivodu k němu. On vyšel z domu s kabelou, který měl zbraň, náboje, takže ho zatkli, on se hnedka přiznal, neměl žádný problém. Neměl žádný problém proto, protože on se nechtěl s nikým bavit. On se nechtěl nikde schovávat. On nechtěl žít, ten člověk prostě zvažoval, že se zabije. A protože to byl zbabilec, tak to nedokázal. Jo? Je to něco, jako si možná vzpomenete na Pavla Pecu, jo? Kdy to samý, že zabil celou svoji rodinu, manželku a 2 děti, 2 dcery. A když měl zabít sám sebe, napsal dopis na rozloučenou, že zabije sám sebe, tak to už nedokázal. Jo? Prostě ubližovat druhým, ano, sám sobě ne. Takže tohle to je úplně ten samý případ, kdy tenhle ten člověk prostě skutečně jako chodil po Praze s tím, že teda chce skoncovat se životem a nedokázal to. A tady teda
udělal něco takového, aby pro něj přišli, aby ho zatkli, asi doufal v to, že ho zastřelili při zatýkání, třeba si říkal, to bude jednodušší, jo, já tam budu, tak oni budou vidět, že jsem ozbrojený, tak mě rovnou zastřelej. Jo, ty lidi uvažují takovýmhle podivným způsobem. Zatkli ho, v rychlosti ho odsoudili, takže v roce 2005 zatčení, odsouzení strašně rychlý, tam nebylo když co řešit, dostal do životí. Přijel na Mírov, pardon, žádný Mírov, Viktor Kalibuda byl ve Valdicích. Ve Valdicích, kde strávil 5 let a já chci o tom mluvit právě proto, že já jsem se v těch Valdicích s ním potkával. Ve Valdicích jsme spolu mluvili, zvěděl jsem, co je to za člověka. Tady jenom dodám ještě tu zajímavost, že právě Jiří Robeš ve Valdicích zemřel v červnu roku 2010. Kalibuda o 3 měsíce později. O 3 měsíce později zemřel ve Valdicích na stejném oddělení, na jedné chodbě. Jo, takže to vypadalo takový, jako začalo to vypadat, že Valdice se vracejí do svých starých kolejí, kde na této ubytovně, kde zemřeli tito dva huši, tak za komunistů tam prostě to byly takzvané velké plechy, malé plechy a tam soudruzi utloukali vězně své oponenty a nejenom. Oni utloukali kohokoliv. Každý, kdo se jim nelíbil, tak tam chodili bicí komanda a ty vězně tam třískali a mordovali. Ti, kteří zemřeli, tak samozřejmě bohužel, lékaři spolupracovali a vystavovali úmrtní listy, jakože je o přirození úmrtí. A tohle to všechno, co teď říkám, tak to není žádný výmysl, to jsou prostě fakta. Klidně, ať na mě někdo podá trestní oznámení, protože mi tak jako často vyhrožujou, že na mě podají trestní oznámení, protože říkám nepravdy. Ale víte, to si lehce zase dohledáte. Existuje několik knih, které popisují toto období Valdic. Dokonce ve Valdicích existuje vlastně památník obětem totality, kde tam udělali prostě sochy týraných lidí, mučených lidí a ty sochy umístili dovnitř do vězení, aby je nikdo neviděl. Potom nakonec teda je trošku je přesunuli někam jinam. Něco úsměvného, jo? Něco úsměvného, kdy ty sochy byly daný právě do vycházkového dvora tohoto oddělení E, kde tam ty lidi fakt mordovali, kde je tam učili, mordovali, zabíjeli. A ty sochy dali do těch vycházkových dvorů, který zavřeli a nikdo se tam nedostal vlastně, jo? Takže jednou za čas, když přišla nějaká exkurze, tak ji tam pustila, aby se na ty sochy podívala. Potom se roky a roky jednalo o tom, že by ty sochy teda dali před věznici někam. Jo. Ale zajímavý je, že dneska se teda mluví o tom, že ano, že se tam děli represe a problémy. Ale druhá zajímavost je taková, že všichni ti, kteří mají tu krev na rukách, kteří tam opravdu mordovali ty lidi, zabíjeli je tam, tak přestože přišel rok 90, přestože se mluvilo o tom, jak se to všechno vyšetří a jak teda všechno bude v pořádku, tak najednou prostě soudy rozhodly tak, že se nic nestalo. Nikoho neodsoudili, muselo pár bachořů odejít, to bylo všechno pěkně. Pár bachořů jenom odešlo ze služby. A pak tam zůstali samozřejmě zase další jejich potomci, že jo to se tak dědí z rodiny, z otce na syna a tak dál. A někteří z nich jako dneska dokonce mají tu drzost někde psát něco, někde mě pomlouvat a přitom oni tam skutečně prováděli věci, které jsou naprosto neslučují s tou prací. Jako. Ale všichni vědí, jak to bylo a všichni se dneska tváří, že to není pravda, že nic takového se nikdy nestalo. A zrovna teď úplně náhodou jsem na ČT, na české televizi, jsem viděl příběh jako hodně starého pána, který mu je strašně moc, který tam popisuje, jak ho za komunistů ve vězení na Borech v Plzni, jak ho tam mlátili, jak chodili a mlátili ho, prostě pořád ho mlátili, protože on prostě si dovolil jenom s někým mluvit. Jako. A tohle to se dneska tvrdí, že to není pravda, že ty lidi si to všechno vymýšlejí, že tak to není. Já chci jenom říct, že tady to začalo mít tu paralelu právě s tím totalitním režimem, kdy v roce 2010 na jednom oddělení ve Valdicích zemřeli dva lidi a teďkon teda nutno přiznat, řeknu popravdě, nemohli za to bachaři, ano, tady bachařům teďkon jako dáme za pravdu, že oni nic, oni tentokrát měli čisté ruce, oni nic takového neudělali. Oba tito doživotní vězni se zabili sami. Jirka Robeš, tam jsem to popisoval v minulém videu, a Viktor Kalibuda,
ten prostě se rozhodl, že žít nebude, tak si večer lehnul, podřezal si žíly a do rána byl mrtvý, obrovská louže krve. A tady zase znova jenom připomínám to, co jsem říkal mnohokrát, že je docela smutný, když vám bachaři vykládají, že vás buzerují tím, že každou hodinu, celou noc vás chtějí kontrolovat, každou hodinu vás budějí a vykládají vám, že jim jde o to, aby jste se nahoru nezabil, že jim jde o to, aby, kdyby vám bylo špatně, aby vás mohli zachránit, že jim jde o to, abyste žil, že přece ten život je strašně důležitý. A když jim řeknete, že je to celý nesmysl, že prostě když se někdo zabít chce, tak oni tomu nezabrání, tak vám budou vykládat, ne, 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 my děláme všechny opatření, jo, a teď si vám, že každou hodinu někdo jde a svítí na vás a kontroluje, jestli teda jste tam nebo tam nejste, nebo kdyby rovnou řekli, my se bojíme, že utečete, ne, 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 to se nebojí, oni ví, že to z vězení to nejde, jo, z Mírova vůbec a z Vladis taky ne, to oni vědí, ale jde jim o to vaše zdraví. A tady přesně vidíte tu ukázku, kdy za tu noc mnohokrát ho kontrolovali a on tam ležel celou dobu mrtvý a nikdo to neví prostě. Tohle to tak prostě je, to je realita. A celý ten systém je šikanózní a je nesmyslný. Ale co na to mám víc říct, jako jo, je to prostě fakt jako, je to taková utrápenost. Ale já chci říct to, že s Viktorem Kalivodou jsem se několikrát potkal, několikrát jsem s ním mluvil a to byl prostě vyhaslý člověk. On prostě nechtěl nic, on nechtěl s nikým mluvit, on nechtěl nic řešit, on nechtěl nic vysvětlovat. On, nevím, proč zrovna se mnou párkrát, ale dobře, ale prostě naprosto jednoznačný konec u něj. Jo. On čekal jenom na ten moment a trvalo mu prostě několik let, než se odhodlal k tomu, že to udělá. A to je přesně ten stav věcí, jo, kdy já jako mladý člověk jsem vždycky opovrhoval sebevrahama, opovrhoval, říkal jsem, to jsou ti největší zbabělci, oni prostě nechtějí řešit situace, oni nechtějí bojovat, oni se vzdávají, jo, ale pravda je taková, že prostě nemůžeme soudit druhé, to vůbec ne, jo, nikdo nevíme, když vás něco bude bolet strašně moc a bude to trvat dlouho, tak se vůbec nedivím, že ten člověk už nechce žít. A někdo nechce žít kvůli nějaký zklamaný lásce, že jo? Pro vás to přijde něco směšného, řeknete si, to je přece nesmysl, všude jsou jiný kluci, jiný holky a ještě potkáte v životě lidi a tak dál. Někdo to tak nebere, někdo prostě to vidí jinak. A teď chci říct to, co jsem si kdysi dávno vždycky myslel, že to je strašně jednoduchý, není to jednoduchý. Ono právě k té sebevraždě je potřeba mít odvahu. A tam pak ale dochází k různým variantám a stane se prostě to, že ten člověk už tak strašně trpí, že už tak strašně ho to bolí všechno, že ta představa bolesti té smrti už je menší, než to, co on prožívá. Takže on se pak rozhodne, že než bych tady trpěl, než dál bych tady mezi těma čtyřma stěnama už se jo, zírá do tmy, jo, zírá prostě nemá chuť na nic. Jo. Ty deprese jsou tak strašný, že pro něj je opravdu ten odskok z tohohle světa vysvobození. Takže tomuhle tomu já už potom rozumím. Jo. Čemu rozumím taky je to, že tito lidé v určitý fázi nemají tu odvahu, aby to udělali. A proto to jsou takzvané ty rozšířené sebevraždy, kdy prostě oni zabijí několik lidí kolem sebe a pak teprve dokáží zabít sami sebe. A někteří to nedokáží a čekají, že teda zabije někdo je. Jo, je to takhle prostě, není to prostě úplně jednoduchý. Já chci říct, že velikou tragédií je, že Viktor Kalivoda, než se rozhodl odejít z tohoto světa, takže udělal nešťastný další rodiny, udělal nešťastné další lidi a můžete teď zase se mnou nesouhlasit a různě jako mě tady napadat, že bych neměl některé věci říkat. Jo. Ale já prostě naprosto jasně a vědomě říkám a myslím si, že je škoda, že Viktor Kalivoda nezemřel před rokem 2005 sám, že se nedokázal zabít. Je to prostě škoda, než aby v roce 2005 od toho 13. do 16. tam zabil 3 lidi a udělal nešťastný všechny okolo, svoji rodinu,
Samozřejmě taky. Jo, to, jak si lidi myslí, že největší neštěstí je pro člověka, že je ve vězení, tak samozřejmě ten, co je ve vězení na tom blbě, ale ti, co jsou na svobodě, tak mají veliký potíže, protože to okolí jako na ně pohlíží skrz prsty a dívá se na ně opravdu špatně. Takže rok 2010 ve Valdicích na jednom oddělení dva doživotní vězni, kteří se rozhodli odejít z tohohle světa. Takže samozřejmě ti, kteří těmhle věcem moc nevěří, tak si řeknou, Ježíš, oni je tam zase zabíjejí. Ne, já znova opakuju, tentokrát v tom Bachaři byli nevinně. Ale neznamená to, že to tak je vždycky. Někdy se zase dostanu k nějakému videu, kdy opravdu jsem zažil, viděl, slyšel, jak mlátí lidi a neměli je mlátit a tak dál. Ale Viktor Kalivoda, tímto dneska uzavřeme, byl druhý doživotní vězeň, o kterém vám tady vykládám, že dobrovolně skončil doživotní vězení. Ono dobrovolně skončil. Škoda, že do toho vězení vůbec chodil, měl se zastřelit a včasu. Takhle je to jednoduchý. Mějte se pěkně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.